Ahoj, jmenuji se Jan Cezar a budu vystupovat jako Cezar. Já se jmenuji Monika, ale jako královně mi říkají Kleo. Protože k Cezarovi Kleopatra prostě patří. Společně reprezentujeme Masarykovu univerzitu. Nepotřebujeme 4 minuty běhat. Nebo vám ukazovat sladká koťátka, abychom vás zaujali. Rovnou vám představíme náš projekt s názvem Student Hub, který chceme letos dotáhnout až do konce. Proč? Protože je to jediný smysluplný projekt, který nám všem otevře nové možnosti. Ale o tom potom.